Ahoj, vítám vás potápěcké prodejně CZ. Rád bych vám představil tuto čepici Santy. Tato čepice už je od omaku taková hutnější, teplá, to znamená, když vyjdete z vody, budete rádi, že budete mít hlavu v teple a nebude vám foukat do uší. Když se podíváme na tuto čepici blíže, máme tady nášivku s logem Santy a potápěckou vlaječkou. Tady, jak vidíme, jsou nějaká písmena, to jsou vlastně nápisy Santy kolem dokola čepice vkusně rozházené. Čepice je ze 100% akrylu, to znamená umělých vláken s vlastnostmi vlny, to znamená čepice pružná, na omak příjemná. Pokud se vám tato čepice líbí, můžete ji koupit u nás na potápěcké prodejně CZ. Link najdete v popisu pod videem. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a určitě si klikněte na odebírat, abyste nepřišli o žádné další recenze. Mějte se krásně a přeju vám hezké ponory. Ahoj!